Výborně! Děkuji vám za pomoc, že jste osvobodili můj hrad. Vrácený syn! Ano, tady jsou dva! Tady je Colin a tady je Colin! Ať je princ! Ať je princ! Ať je princ! Ať je princ! Milady Lady Berta druhá ze západní Hroudy. Pojďte se prosím posadit a Zuzana Ellenberg z Indie. Sir Šumík z Měsíčního ráje. Lady Anne z Jetelového království. Královský trpaslík od královny Rozálie. Je Archenland, Narnie a vaše hroby. Hurá! Rodina se hádala jako každá jiná. Čuchněte si, omante se, pohoďte se svíčkou. Vaše ruka. Budete mít tisíce dětí. Další. Jeho oblak a jeho čest je jak, když porazíš podoucha. Ale pamatuješ, jak jsem ti vyprávěl o tom agresivním klukovi, ale milým, byl to kámoš. Potkali jsme ho v Tažbanu. Je to můj bratr, moje dvojče. Krásná budoucnost, zlato a bohatství. Ale bude tam zvrat. Další. Jak hodnotíte dnešní večer? Je to velkolepé. Na to, že jsem zanete, tak se mi žije docela dobře. Tak 7 z 10. Je toho velice hodně nového, ale vlastně je to velice zrušující. Víte, jsem teď velice zmatená, protože jsem právě dorazila od jistého poustevníka, který mě u sebe pár dní přechovával a zjistila jsem, že chlapec, se kterým jsem několik dní cestovala přes poušť, je vlastně korunním princem této země. Tento večer je zatím velice pestrý a zmatený. Narnie, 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 na věky, na věky, na věky, přežij.